Očekával jsem tě. Trvalo to dlouho. Dlouho jsi nebyl na mém videu. Jaký to mělo důvod? Jaký to mělo důvod? Každopádně vítej. Vítej a dneska se pustíme do nemožného kvízu. Aspoň tak nějak by se dal přeložit název této hry, protože dnešní hra je Impossible Quiz. A já to zase přepnu a pustíme se do toho. Tak. Jdeme na to. No. To jsem já nebyl. Tak, nemožný kvíz. Začít. Kolik děr je v polu? Řekl bych, že to bude nejspíš dvě, protože tady jsou dvě očka. Tak, tři, OK. Jak to? Čtyři? Jak to? Co? Jestli umí sirkam boxovat? Okej, tohle to dává smysl jenom v angličtině, já opravdu nevím, jak to přeložit. Skrokap? No, dobře, answer this question backwards. K.O. Jakože, OK. Dobře. Kliknout na odpověď. OK, klikneme na odpověď. Ale pořád máme jenom jeden život. Je docela špatný. Polož myš tady. A nedotkni se modrýho. To uděláme docela jednoduše. Nejspíš. Nějak tak to. Next question. Ano. Takže. Dobře, zkusíme to znova. Takže, čtyři. Tohle. K.O. Answer. Tady. Tady. Tak to. Dobře, takže... Taky ne. Taky ne. Oh, okay. Těžko říct. No tohle to bude dávat většinou smysl jenom v angličtině, ale OK. Odpověď je velmi velká. Tak teďko nevím, jestli tahle ta velká odpověď, nebo... velmi velká. Dobře, zkusíme to znovu. Tak. K.O. Answer. Tady. Tak. Šalot. Slon. Ale ovšem. Ovšem. Máme asi najít. Keep looking. Žádný křížek? Ne. Ne. Hledat. No, ne, taky ne. Oh. OK, ne. Maria. OK. Je zase nějaký šklebík tady. Tady nic. Dobře, budem chtít asi, aby to bylo zelený. No, tady. Musím se volat, protože to je tady, protože až to budu příště hledat, tak to bude tady. Tak, co byla odpověď na otázku 2? Tahle? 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 Nebo tahle? Na otázku 2 byla odpověď, to už si tak nějak musím pamatuju. Tak to zjistíme. A tohle to. OK, dobře. Fajn, tak to. Tak to. Tak to.
slon, tady, tato. Tak, máme si vybrat jídlo. Nic z toho není jídlo. Fajn, jsou to zuby. Fajn, nic nedává smysl. Fajn. Co následuje po prosinci druhém? Druhé prosinci. 142 trpaslíků. Otazník, tuším, jo? Třetí prosinec, nebo ne? Jak to? OK. Tak znovu. Co následuje druhý prosinec? 142 trpaslíků, proč ne? Proč ne? Proč ne? Já nevím, proč ne? Proč? Aha, kliknul na nejmenší. Ovšem, jak to tak? Ovšem, ovšem! Jaký zvuk vydává zvon? Vup, vtang, vrun, blib, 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 banga, banga, vuf, vrn, 120 tisíc, ekle, ulu, a skrababli, bubl, vup. Jo, tak. Ale za to stále. Okej. Vtang. To zní docela jako zvon. To můžeš dát do kyblíku, aby si ho zlehčil. Díru. Smích v plechovce? Taky ne. Fajn, tahle hra bude o tom zapamatovat si všechny odpovědi. A potom zkoušet. Proč pochodeň? Protože lighter je anglicky zapalovač. Tohle bude klávesnice. OK. Nelze přeskočit. Nej. Okay. Co tady mám udělat? To bude zajímavý. Taky ne, OK. Já to mám kliknout. OK. Je to kůň, výborně. Fajn, aspoň že tak. Co je sedmé písmeno abecedy? OK. A, B, C, D, E, F, G. Ovšem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Což tu není. A Gaško to taky není! Jedenáct, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tečku taky ne. Sedmé. A, B, C, D, E, F, G. Fajn.
24 minus 7 je... Mrož. Určitě. Taky ne. Očividně musím kliknout zrovna na to, co to není. 18, proč? Ovšem, teď jsme ve situaci, kdy jsem zkusil už všechny varianty. Ovšem, OK. 24 minus 7 je... Já nemám počítat. 24 minus 7 je 17 přeci. Kyblík. Hammer time. Vybarvy ve správném pořadí. Ovšem, tohle to pořadí to nebylo. Fajn. Když to teda vezmu logicky. Modrá. Jasně. Oranžová. Zelená. Žlutá. Masterpiece. OK. Tak. Deal or no deal. Určitě, tak. Očividně. Tuším, že tady byla zelená. OK, fajn. The choice is yours. Plus jedna life, minus jedna life. Escape, plus jedna skip. Plus jedna skip. Aha, OK, děkuju. Save changes to undiddled. No cancel plan. Proč? Nevím. In Le Lives. Jasně, tenhle z toho. OK, fajn. Jak zabít vlkodlaka? Leštidlo na boty? Grejby. Nějaký schněný, prošlý, nevím, těžko říct. Granule. Black pudding, což není pudding, ale prejt. Nebo celý bank. Já jsem věřil v celý bank. Taky. Taky ne. Tak já jsme tu znovu. Jak zabít vlkodlaka. Zbývá nám tohle. OK. Které z těchto jmen neexistuje? Kermanswijk? Bitchfield? Arfacy? Blubberhouses? Brownville? Patstitten? Twat? Taky ne? OK. Taky ne! Jsem tu hnedka zpátky. OK. Tohle. A tohle fungovalo. OK. Tak doufám, že si dával pozor na číslo otázek. Jej. 24. OK. Tak, ne, OK. Ars Facey. Taky jsem si mohl zapamatovat, jedna. OK. 22. 21. 23. 24. 25. 26. 27. Takže tohle to bude 28. Výborně. Co je tohle? Tohle to je cupcake. Fairy cake. Palette bun. Abundance. Abundance.
protože je to band, který tancuje. Které, jakou příchuť má karton? Medovej? Prasečí? Něco? Talk? A vačná majonéza? Taky ne, ok. No. Taky ne. Vajíčná majonéza. Proč vajíčná majonéza? Ok, vložte myšku zde. Tohle to bude hrozný, až budu přeskakovat ty otázky. Otázka číslo 31, ok. Wolf. Tak, jaké jsou hlavní přísady šampónu? Chápu, šampu. Ne? Ok, jak to, že ne? Jak to? Proto jsem myslel, že vím. Baby jam and my feces. Sausages, kids and dogs. Ok. OK. Fuck. Dobře, tak ne. Kolik dopisů je v ruce? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jasný. Kolik letr může být písmena? His hand. 7? Ok. Ok. Sloni nemají rádi myši. Prosím. OK. Jak nazvat mouchu bez křídel? Taky dává smysl jenom v angličtině, ok. Tak, můžeš tuhle otázku udělat špatně? Ne? No. V žádném případě? Samozřejmě, že ne. Tak jo. Fajn. 38 otázek už není zas tak příjemných na předělávání každou chvíli. OK. Fajn. Ne. Tak fajn. OK. Nám se dotknout růžový. Kdybychom měli aspoň most. Hahaha. OK. Co to má být? Evil Eye. Magnif-
Vincent Tyler. Okay. Haló? Dobře. Jenomže... Tak. Co je odpověď na vesmír a všechno okolo? Na povědě je to 42. Brrrrrrr. 42 je všude. Raz, dva, počkej, máte. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Krát pět. Jest, 42. Ohoho, výborný. Tak, Bridget makes everyone... Tom Cruise, ok. Dobře, tady jsou pucle, to se taky bude skládat vyloženě skvěle. 44. Tak, to pasuje sem. Snad. Pak je tu toto. Dejme tomu. Fajn. Pak je toto, pozor, už se to skládá, pak je toto. Pak je toto. A pak je tu... Co? Ok. Klik. Here. OK, fajn. Fajn, ale teď jsem zase tady. 41 otázek. Ne. Afro, bylo to Afro, výborně. 42. Tom Cruise. Klik here. Teď jsme zase tady. No. Protože už si nepamatuju, na co jsem kliknul. A, pozor, výborně, aspoň, že to. Co je zase tohle? Kde mám myš? Okej. Tak, fajn. Snake. Spelling. Slap me do. Určitě to nejhorší, samozřejmě. Remember blue, red, blue, yellow. 108, 17, 4, 8, 15, 16, 20, 42. Ale no tak. Shanghai is indeed the largest city in China. Okay.
Ježišmarja. Přijíst. OK, dobře. Fajn. Vaneš. Ale A jo, tam bylo to black red, ne, blue red, blue yellow. Jo. Tak fajn, tak fajn. 56. OK, takže, ještě tam vaneš, tyjo, tady. Blue. Red. Blue. Yellow, OK. Podívej, hrabě Drákula. Tady většina věcí dává smysl jen v angličtině. Tak, oblíbené jídlo, krev, moč, kuřecí ňamka. Ovčákův koláč. Ovčákův koláč. Proč ne, že? Ježišmarja! Dělej! Dobře, projdeme si to spolu tentokrát, takže tak. Tady je tohle, toto. Ne. Tohle. Tak. Tohle. O, R, S, E. Sedmácka. Hammer time. Tadle. Ano. Tadle. Tak. Tahle část je nejhorší. To se musí čekat. A pak změna? Zase se musí čekat. Tak, jdeme na to. Tohle na stranu. Tohle. Vaneš připravit myši někam sem. Prm, pak. Snake, slapdu. OK. OK. Teď to bude mrkev. Mrkev. OK. Tohle to? Tohle. OK, tohle to bude trochu horší. Modrá. Červená. Modrá. Žlutá. OK. Tak, tohle. Tohle. Teďka musíme tohle to naklikat, ježišmarja. Dělej. Tak, výborně. Tohle to bude velmi špatný. 60. otázka, kolik jich tam sakra je. Tak. Ne. Tak, OK. Ale proč? Nein! Když jsem na to klikal, nebo jsem na to neklikal? Já myslím, že jsem na to klikal. Ach jo, okej. Z čeho jsou kuřecí McNuggety vyrobený? To prostě díkne. Ano, tak nějak. PSP, DST, SP, SP, PSP, rovná se DS, je větší než 28? Pravděpodobně. Thank you.
Okej. Tak zase znova. Fajn, už jsem vyzkoušel všechny 4 varianty. Skvělý. Okay. Co je tohle? Kolik ještě otázek tam bude? Dobře, to je taková uklidňující disciplína. Můj pes nemá nos. Jak cítí? Sedmdesát otázek. Jak to mám najít? Tam nic není. Nic tu není. Haló. Je tu někdo? Tady něco bylo. Už to zase nemám, protože jsem to ztratil. Okej. No tak. Jakže ne. Okej. Jsme tu? 3 životy. Ani sugar to není, což jsou
dvě slova, které v té písničce zazněly. Tak co to tedy je? Taky ne? Tak nic. Vážení přátelé, já to tady dneska ukončím, protože za prvý už nemám čas a za druhý už natáčím hodinu a půl. A vemte si, jak dlouhý je tohle video. Takže ty mezičasy mezi těma otázkama trvají tak strašně dlouho. A mám pro vás návrh. Teda, není to návrh. Je to spíš taková... Budu pokračovat. Ale jenom pokud na tomhle videu bude 5000 lajků. Jinak ne. Tak, sláva, to nedáte. Takže já se s váma pro dnešek loučím. Děkuji vám, že jste se koukli na tohleto video. Mějte se moc pěkně a ahoj. Dobrý, funguje to. Funguje to. Zlej bouřkový mrak nám uhasl oheň a načural na podlahu. Ježišmarja. Moc?